Včera na Piaristickém náměstí jsme prošli tři významné roky, zlomové okamžiky Československa, roky 39, 69 a 89. I dnes uděláme ten třetí krok, kdy se po diskuzi o právním státě, o situaci v českých médiích, o svobodě slova v České republice dostaneme na slibovanou mezinárodní scénu, na to, jak si vede Česká republika ve vztahu k nejenom světovým mocnostem po politické stránce, ale rozhodně také stránce ekonomické. Diskutovat budou mimo jiné Šimon Pánek, šéf Českého člověka v tísni, spolu s ním Alexandr Mitrofanov, komentátor deníku Právo, rozhodně také Petr Kolář, český diplomat, který působil například ve Spojených státech, v Rusku, působil také Švédsku a Irsku. Spolu s nimi ale bude také působit v rámci tohoto panelu jako jeden z diskutujících muž, který byl v roce 1990 zvolen do federálního shromáždění. Od roku 1993 ale působil na ministerstvu zahraničních věcí. V polovině 90. let pak působil jako velvyslanec v Izraeli. Do letošního února roku 2014, byl prvním náměstkem ministra zahraničních věcí České republiky. 4 roky vykonával tuhle funkci. Jiří Schneider. Tím dalším panelistou bude člověk, který pracoval jako viceprezident a šéf korporátní kanceláře společnosti Time Warner pro Evropu. 12 let řídil vlivnou asociaci evropského automobilového průmyslu. A když říkám vlivnou, tak myslím skutečně vlivnou, protože tu dobu, kdy působil na této pozici, byl deníkem Financial Times označen za jednoho z nejvlivnějších mužů celého Bruselu, tedy politiky Evropské unie. Dnes je členem představenstva Aspen Institute Prague. Aspen Institute je slavný světově uznávaný think tank, který se zaměřuje především na globální otázky. Dnes bude diskutovat s vámi Ivan Hodač. Stejně jako v předchozích panelových diskuzích platí, že kdykoliv se budete chtít na něco zeptat, stačí dát vědět, můžete se hned ptát. Panelisté jsou tady proto, aby odpovídali i na vaše otázky, pokud budete chtít. 25 let od listopadu 89, zahraniční politika a pozice v zahraniční politice České republiky. Někam jsme se dostali, něčeho jsme dosáhli. Čeho jsme dosáhli, kam jsme se dostali a co nám teď chybí? Petr Kolář bude začínat. Děkuji. Já se tak trošku vrátím k tomu svému předchozímu vystoupení dnes ráno. Dostali jsme se daleko, já jsem do značné míry byl uspokojen a jsem spokojen s tím, co se povedlo. Za těch 25 let jsme členská země Evropské unie, jsme v NATO, máme jasné spojenecké vazby a závazky. Kde už si nejsem úplně jistý, jestli mám být spokojen, je to, jak tato skutečnost, tato realita je reflektována současnou českou politickou reprezentací a také občany České republiky. Jestli to moje uspokojení je sdíleno drtivou většinou českých voličů. A jestli to je takto reflektováno, tak i politickou reprezentací. A vidím zde před sebou v podstatě nové výzvy, které ještě před časem bych nepředvídal. Já jsem se přesouval ze Spojených států do Ruské federace v roce 2010, kdy prezident Obama rozvíjel svůj projekt Resetu s Ruskem a tehdy to bylo prezentováno jeho administrativou jako pokus překonat tu gruzínskou krizi a zkusit tomu Rusku tedy podat ruku. To bylo to jeho slavné reaching out, že tedy nabízí tu ruku, ne pěst sevřenou, ale tu otevřenou ruku. Dnes vidíme, že stejně tak jako v případě odmítnutí vyjednávacích rozhovorů nebo asociačních rozhovorů Ukrajině a Gruzii v roce 2008 v Bukurešti na summitu NATO, kdy tehdy především Německo a Francie byli proti tomu, aby jsme jako NATO začali s Ukrajinou a Gruzií vyjednávat o jejich členství, takže si to tehdy Rusko vysvětlilo po svém, vysvětlili se tak, že o Ukrajinu a Gruzii my na západě nemáme zájem a že necháme jim na pospas a krátce po tom bukurešském summitu tam vlítla jejich vojska. Tak po tomhletom pokusu Obamovy administrativy a Obamy osobně o ten reaching out a o ten reset vidíme, co se stalo.
jsme přímým svědkem anexe části ukrajinského území a Krym je dnes fakticky ruský. Takže víme, že tyto pokusy o vstřícnost a o nějakou konstruktivní debatu s Ruskem si ta druhá strana vždy vysvětlila jako projev slabosti a naší neschopnosti a neochoty se stavět za své hodnoty a bránit je. A to jsou ty nové výzvy, kde já to beru jako příležitost, ještě se k tomu v naší debatě jistě dostaneme, teď to nebudu rozvíjet. Nevidím to jako jenom fatální problém a jako něco, co je nebezpečná pro nás a pro naši identitu a pro naši hodnotovou identitu krize, ale vidím to jako příležitost k probrání a vidím i jisté možnosti řešení, které by nakonec nemusely být vůbec pro naši zemi a pro naše, pro celý ten euroatlantický prostor nějakým fatálním problémem. Naopak by nám to mohlo i něco přinést. To je ten můj nezdolný optimismus, jak se tomu říká, to fantazírování někdy. K tomu se ještě dostane. Děkuji. Jiří Schneider. Aktuální situace, co se povedlo a co teď chybí? Já bych, děkuju za pozvání. Já bych rád navázal na to, co říkal Petr Kolář. On pojmenoval to, čeho jsme dosáhli, že jsme v Evropské unii, že jsme v NATO. Toho, čeho jsme nedosáhli, je to, abychom to cítili tak, že jsme Evropská unie a že jsme NATO. Protože kdyby tomu tak bylo, tak bychom se nemohli chovat k Bruselu jako k někomu, kdo nás ovládá, jako kdyby to byla nová Vídeň habsburská, ostatně i v té habsburské říši to s tím utrpením nebylo vždycky po celou tu dobu tak strašné, jinak by se tady nemohla vyvinout celá česká politika, která potom utvářela první republiku. O pocitu, že jsme v Alianci, úspěšně pochybuji, že je sdílen. Ostatně, kdyby byl sdílen, tak by si nemohl dovolit premiér české vlády mluvit o tom, že nechceme tady základny Severoatlantické aliance, když je máme, protože to jsou základny naší armády. A to je něco, čeho jsme nedosáhli. Čili dosáhli jsme něčeho institucionálně, dosáhli jsme institucionálně toho, po čem jsme vlastně v roce 90 toužili. Abychom se vrátili tam, kam bychom bývali patřili, nebýt studené války a rozdělení Evropy. Tady bývala kdysi koňka, že jo, do Lince. Tady to byla přirozená prostě komunikace a byla nepřirozeně přerušená železnou oponou a my se vracíme do toho přirozeného stavu, že patříme do Evropy. Ale mentálně možná po 25 letech neodpovídá ta naše společnost těm snům před 25 lety, podle kterých se řídila zahraniční politika. Takže můj bývalý šéf, a Petrův taky, Karel Schwarzenberg, také jeho Čech, občas provokativně říká, přestaňte říkat, že patříme k západu, my jsme a zůstaneme střední Evropa, se vším, co to znamená. Zahraniční politika, jinými slovy, je něco, vyjadřuje to, co jsme. Samozřejmě, že se stará o dvě základní věci. Stará se o bezpečí a o prosperitu země v zahraničí. Ale snaží se k tomu vytvořit ty nejlepší předpoklady. Ale snaží se to dělat způsoby, které odrážejí ten náš pocit, kým jsme, kým se cítíme být. Před 25 lety jsme se cítili, že se vracíme na západ. Teď si nejsem úplně jist, jestli je nám tato představa příjemná. Natož pak, abychom byli schopni vehementně to, po čem jsme tehdy toužili, bránit a obhajovat.
Moje druhá poznámka, která se s tím pojí, je pohled zvenku, ne pohled zevnitř. Já vždycky říkám, že zahraniční politika je taková, jaká je, jaký je stav té země. Když je ten stav dobrý, tak to se diplomacie dělá dobře. Proč? Protože reputace té země je dobrá. A co je hrozně důležité pro reputaci země, je důvěryhodnost a předvídatelnost jejího chování. Je důležité pro reputaci každého, osoby, i firmy, instituce. A my si musíme být vědomi, že tu důvěryhodnost samozřejmě vytváříme svým chováním, konzistentním chováním, pokud možno, a ta předvídatelnost není jenom v našich rukou. Že to není jenom něco, co definujeme my, ale také vnější svět nás nějak vnímá. A já jsem hrozně rád, že jste si připomněli roky 38, 39, 68 a teďka 89. Protože jsem hluboce přesvědčen o tom, že pokud si nás svět všímá, což často není pravda a je to dokonce dobře, protože někdy je lépe nebýt v titulcích světových médií, protože to znamená, že ta země je relativně v klidu. Pokud si nás všímá, tak od nás očekává a ví matně, že to je ta země, která padla do spáru nacistického Německa po Mnichovu. To je ta země, kde proběhlo cosi, co fascinovalo tehdejší svět a možná právem a co hýbalo tehdejším světem, Pražské jaro. A to je ta země, kde proběhla sametová revoluce. A očekává se od nás, že i naše chování nebude v příkrém rozporu s naším chováním tehdy. A nebo, že budeme podávat nějakou reflexi toho, že jsme například v roce 38 se měli bránit a měli jsme se chovat jinak, než jsme se chovali. Ale toto jsou klíčové roky, které jsou důležité i pro ten vnější svět a samozřejmě k těm klíčovým rokům patří symbolické postavy, které je reprezentují a které reprezentují tenhle stát. A samozřejmě právě z tohoto důvodu si nemůžeme dovolit kálet na jejich odkaz. Tím bych v tuto chvíli skončil. To byla doslova tečka. Pojďme se podívat na ten zahraniční pohled muže, který se podílí na budování České republiky z jiného úhlu pohledu. Ředitel Člověka v tísni, který tuto organizaci řídí 22 let. Viděli jsme tady, respektive slyšeli jsme tady, ten popis i toho vnějšího vnímání České republiky. Z vaší zkušenosti, jak je Česká republika za těch 25 let po revoluci vnímána zvnějšku dnes? No, to se velmi těžko zjednodušuje, protože těch pohledů a aspektů je celá řada. Já bych se maličko ještě vrátil k tomu, kam jsme směřovali a co bylo vlastně jasné jako rámec. To byl vstup do Unie a vstup do NATO. A plně sdílím to, co tady zaznělo, že ani u jednoho společenství jsme se neidentifikovali dostatečně s členstvím. Já se až vlastně divím, že za to ty sankce ve smyslu nikoli sankcí tvrdých a přímých, ale sankce ve smyslu vztahů, přizývání nebo nepřizývání nejsou větší. Já kdybych byl v partě a spoluvedl jí a měl tam někoho, kdo se právě připojil a každý, při každé složitější situaci, která může něco stát, říkal, no já jsem tady jako s váma, ale já bych si radši nechal otevřený zadní vrátka, což je přesně to, co děláme v Evropské unii a v NATO. Tak já bych toho člověka asi vyhnal dřív nebo později, nebo bych ho přinejmenším prostě očoupl na pozici nespolehlivého člena té party druhé kategorie a když bych se radil o něčem důležitějším, rozhodoval něco, třeba zakládal společný fond, budoval si chalupu v lesích, vyrážel někam na výpravu, tak bych dvakrát vážil, jestli takového člena vlastně sebou mám vzít nebo ne. Možná bych ho tam nechal, ale udělal bych z něj člena druhé kategorie. A to si myslím, že je vůbec největší nebezpečí, které České republice ze zahraničně politického pohledu
hrozí zejména v Evropské unii, že dojde k nějaké silnější integraci toho jádra a my se octneme na periferii. A na periferii jsme geograficky ukotveni, už teď fyzicky, když se ocitneme na periferii i politicky a vztahově, tak jsme skutečně mezi západní a východní Evropou, což není moc bezpečné místo, jak víme z historie. Takže proč se to tak děje? Protože tady není nikdo skutečně výrazný, kdo by za Evropskou unii kopal, kdo by prosazoval to, že máme být aktivnější, kdo by obhajoval, děláme to my z nevládek, dělá to část novinářů, ale pak se podívejte na ty velké bloky, kdy tady paradoxně není ani jeden politický blok, který by prosazoval naše členství. Máme ODS se svým vedením, původně Klausem, pak dalšími pokračovateli, zásadně euroskeptické, až jako destruktivní a jakž takž většinově naše členství podporující voličstvo ODS, ale tam je napětí, tam je diskrepance. A naopak u ČSSD, kde to vedení je spíše proevropské, tak většina voličstva naopak jaksi hodně domů středná, nebo jak bych to nazval slušně, a vůči Unii hodně skeptická. Takže my tady nemáme blok, kde by se spojili voliči a vedoucí politici, nemáme tady stranu, která by to tlačila dopředu, máme tady některé jednotlivce, máme tady pár nevládek, ale když se podíváte do Německa, do Francie, všude jinde, tak máte euroskeptické, ale taky silná proevropská uskupení, která představují třeba těch 20-30% voličů a tím pádem velkou váhu. Nic takového my tady jako konzistentního nemáme. To, co se projevuje od té doby, kdy jsme si naplnili ty dvě členství, je samozřejmě to, že tu politiku dělat je těžké, když tam není ten jeden jasný, relativně jednoduchý cíl, který nutí se pro něj spojit. A v té naší zahraniční politice se ještě zvláštním způsobem projevuje jakási neskutečná spatlanost, kdy vítězí ega, animozity, sympatie nebo antipatie, pózy určené vnitřnímu publiku anebo figury pro média. U těch našich představitelů, kteří nás vlastně na té zahraničně politické rovině představují. Nám se snad nikdy nestalo, že by bylo dobré souznění mezi těmi třemi, čtyřmi hlavními představiteli, kteří nás představují ve světě a kteří by mluvili tím pádem podobným hlasem, možná až na krátká období. Což je taky nepochopitelné, protože když už nějaká země přes všechny vnitřní politické soutěže, boje, volby má nějaké vedení, tak to se většinou dokáže shodnout na, myslím, vedení ve funkcích, teď nemyslím opozici v parlamentu, předseda parlamentu, premiér, ministr zahraničí, prezident, se dokážou shodnout na některých společných prioritách a ty společně prosazovat. A nám se vždycky stalo, že nejméně jeden nebo dva říkali částečně nebo úplně něco jiného. A to je úplně mixed picture zvenčí. Já už se jenom omlouvám. Já vždycky, když někam přijedu, já jsem znám jako poměrně silný proevropan, a oni říkají, co to je? A říkám, no, je to alkoholik, pochopte, nebo co to je? Já říkám, to víte, část strany má afinitu k Rusku, protože si myslí, že tam je ještě socialismus, byť je tam největší a nejtvrdší kapitalismus v Evropě. Nebo říkám, promiňte, on si skutečně myslí, že získá hlasy většiny, když bude uzavírat kontrakty na autobusy někam do střední Asie. A opravdu už se jenom omlouvám, protože to vlastně není moc vysvětlitelný. To, co naopak je sympatické a to, co mimochodem teď je poněkud v ohrožení, tak je aspekt naší zahraniční politiky, který jednak se týká humanitární, trochu rozvojové, ale poměrně výrazně humanitární pomoci, kde máme rozhodně nejlepší jméno ze střední Evropy. Ví se o nás, že Češi pracují ve světě, že se tady vybírají peníze, že Češi jsou solidární s Afrikou, s tsunami, s Filipínami, dokonce i na obnovu Tatranského národního parku se tady vybralo víc než na samotném Slovensku, což ukazuje docela hezky tu míru solidaritu mezi Čechy. A pak specifický aspekt, a to je podpora vlastně bojovníků za svobodu, obhájců lidských práv, blogerů, studentů, duchovních, aktivistů, kde jednak odkaz středoevropských disidentů, nejen Charty a Václava Havla, ale taky Solidarity, taky dalších lidí, ale i ta morálně politická podpora, kde Česká republika velmi často třeba na úrovni jednání Komise pro lidská práva OSN, ale i Evropské rady byl ten, kdo přinášel velmi silné argumenty a v podstatě bojoval za
to, že lidskoprávní aspekt nemá být zapomenut ve vztahu k takovým zemím, jako je Barma, Azerbajdžán, Bělorusko, Kuba a další země, výměnou za biznis. A pak ten třetí aspekt téhož, a to je přímá pomoc. Tady je několik organizací a vlastně dlouholetá podpora Ministerstva zahraničních věcí, která směřuje lidem, kteří v těchto zemích se snaží například šířit svobodně knížky, filmy, posílat zprávy z těch zemí ven, dělat ty věci, které vy nebo já můžeme udělat tady za nejbližším rohem. Ale tam ty diktatury v podstatě ty vlastní občany od zdrojů informací, od komunikačních technologií, funguje tam cenzura a další věci, odstřihují, protože je chtějí mít pod kontrolou, vlastně velmi podobně, jako to bylo v 70. a 80. letech tady. A musím říct, že tohle se o nás ví, někdy jsme za troublemakera, ale bylo to doteď velmi považováno jako něco možná jediné viditelné a jasné, kromě sametové revoluce a vítězství nad komunismem, co za těch 25 let Česká republika přinesla jako koncept, jako návrh na to kolbiště té mezinárodně politické a mezinárodně vztahové scény. A u malé země, pokud nemá být úplně zapomenuta, tak musí být něčím vidět. Nás doteď, myslím, že velmi šlechtilo, že jsme vidět tímhle. Teď je otázka, jestli to vydrží nebo ne, protože část politické elity to chce rozmělnit, otupit, neprovokovat ty autoritativní režimy, protože má pocit, že buď je to přílišné vnucování našeho kulturně lidskoprávního konceptu, anebo nám to komplikuje zahraniční obchod. Pohled biznisu. Ivan Hodač. Děkuji za pozvání. Jsem tady velice rád v jižních Čechách. A dneska jsme přijeli s Jirkou Schneiderem z Bratislavy, kde jsme byli na Tatra Summitu. Byli jsme odtamtud asi ve 6:45 ráno, překročili jsme dvě hranice, nejdřív slovenskou a rakouskou, potom rakouskou a českou. Nikde jsme nemuseli ukazovat pasy, nikde jsme se nezastavili. Prostě najednou si člověk uvědomuje, že žije někde jinde. Když jsem se sem vrátil poprvé v roce 1980, tak jsem na těch hranicích stál 4 hodiny. To je jenom na okraj. Já navážu trochu na to, co se tady už řeklo. Za prvé, já si myslím, že nejsme ve druhé kategorii. Já se bojím, že jsme ve čtvrté kategorii. My tam fakticky hrajeme ve čtvrté lize. Za českého předsednictví, kdy jsem hodně dělal se Sašou Vondrou a s jinými, tak se mě každý ptal, jak se dostaneme z té čtvrté ligy. Jak tady můžeme mít vliv? Já jsem říkal, pojďte se, musíte se chovat úplně jinak. Musíte se chovat jako, že jste část té party. To bylo vyloženě dobré přirovnání. Není to jenom ta parta, že ta parta veme vás sebou. Je to o tom, že Brusel si myslí, že my jenom tam stojíme s nataženou rukou a čekáme, až dostaneme peníze, ale nejsme ochotni do toho investovat. Náš naprosto negativní postoj k Evropské unii je viděn tady, ale je ještě viděn daleko víc venku. Nevím, jestli se pamatujete, ale za předsednictví prezident Klaus měl projev k Evropskému parlamentu. Během toho projevu z hemicyklu odešlo asi 50% členů Evropského parlamentu. To se ještě nikdy nikomu nestalo. To prostě je úplně vyloučené. Klausův postoj, negativní postoj k Evropské unii, byl nechápán venku a začal být podporován v této republice. Protože v 90. letech, když jsme vstoupili do Evropské unie, tak jsem přesvědčený o tom, a bylo jasné, že všichni tady byli rádi, že jsme všichni byli rádi, že jsme se vrátili do Evropy, že tam, kam se vždycky chtěli patřit, tam, kam se vždycky patřili, zase patříme. A najednou si to prostě rozlejváme, najednou prostě se chováme negativně a naprosto ke všemu. V té čtvrté lize někdo mě může říct, že jsme malá země, jaký tam máme vliv, že jo, je tam Německo, je tam Francie, je tam Anglie. Pojďte se na jiné malé země, Švédsko, Dánsko, Finsko, všechny tyto země tam mají veliký vliv, každé poslouchá a ve čtvrté lize nehrajou, hrajou tu první nebo hrajou tu druhou ligu.
Takže to opravdu pro mě osobně se musím přiznat, že je to velice smutné. Když jsem se díval na ten boj o českého komisaře přednedávnem, jak se to prodlužovalo, ty tahanice politické, nechutné, které prostě neexistovaly, anebo jsem je neviděl v žádných jiných zemích. Reakce na to, kdy jsme dostali podle mého názoru dost důležité portfolio, ale nečekali jsme ho, byli jsme překvapení. Tak jsme se k tomu nepostavili čelem, ale začali jsme říkat, že jsme zklamaní. A v té koalici jsme se začali hádat. Tohle všechno se odráží k postoji těch členů Evropské unie k nám. A já dosti často slyším v Bruselu a prožil jsem tam posledních 30 let, proč tady vůbec jste? Jako proč jste sem lezli? Co tady děláte? A je mi to opravdu, je mi z toho smutno a je mi to trapný a nedovedu to vysvětlit. Je velice těžké vysvětlit pozici země, která chtěla být v Evropě, která je v Evropě, která byla v Evropě a najednou se o té Evropě nějakým způsobem odtahuje. Když se podíváte na biznis, biznis tu Evropu potřebuje. 80% našeho obchodu je se zeměmi Evropské unie. Čína je důležitá, Rusko je důležité, Spojené státy jsou důležité, ale 80% toho, co vyvážíme, 80% toho, s čím obchodujeme, vlastně jde z Evropské unie. My potřebujeme, aby jsme sem dostali investice, aby jsme tady měli, aby jsme tady mohli vytvářet pracovní místa, aby jsme zvyšovali životní úroveň, tak potřebujeme, aby sem šly, investice. A ty investice sem půjdou jenom, když tady budeme mít stabilitu. Když tady budeme mít ekonomickou a politickou stabilitu a když budeme náležet normálním způsobem k Evropské unii. Takže tohle je jedna věc. Já bych se chtěl zmínit ještě o jedné jiné věci, o které se zatím nemluvilo a neslyšel jsem o tom ani na těch posledních dvou panelech. A to je spolupráce mezi zeměmi V4 nebo Visegrádu. Hodně se o tom mluvilo v Bratislavě a myslím si, že pro nás jedna důležitá věc vedle té Evropské unie je udržovat a prohlubovat spolupráci s Polskem, Maďarskem, Slovenskem a také možná s dalšími zeměmi střední Evropy. Protože ta Evropa se nějakým způsobem polarizuje, je jasné, že tam je velký vliv Německa, Francie, jiných velkých zemí. A pokud bychom byli schopni, a máme na to instrumenty, a dělali jsme to, ale můžeme to dělat daleko lépe, pokud bychom byli schopni se nějakým způsobem domluvit na základních prioritách se zeměmi V4, tak bychom tam měli daleko víc váhy. A my nejsme schopni tohle to dělat. A když se domluvíme, tak nejsme schopni nějakým způsobem v tom Bruselu to prodat. Takže tyhle dvě věci na úvod. Děkuju moc krát. Díky, děkujeme. Alexandr Mitrofanov, jeho pohled na současnou pozici České republiky v mezinárodních vztazích. Dobrý den ještě jednou. Já bych nejdříve pohovořil o věcech pozitivních a nebudu tady objevovat žádnou Ameriku, když řeknu, že pro mě jsou ty věci dvě. Jsou to dvě členství, to už jste všichni slyšeli od všech v Evropské unii a v NATO. Ovšem, dál už jsou věci méně pozitivní. Navážu na pana Hodače, který říkal, že v Bruselu se diví jeho spolukolegové z Evropské unie, proč jsme vůbec do té Evropské unie chtěli. Tady bych chtěl učinit takovou menší poznámku, že já mám takové štěstí v neštěstí už asi skoro těch 25 let, že mně se dostává mnohem víc informací, a to skoro nepřetržitě, z jisté jedné části společnosti. A tu druhou také samozřejmě reflektuji a beru ji jako bonus. Tak ta druhá, to byla ta část společnosti, která do Evropské unie chtěla. A ta první, kterou nechtěně vlastně znám poměrně dobře, ta podle mě nechtěla vůbec nic. Ta chtěla, a to si pamatuju velmi dobře tu náladu, takových těch širších, jak se dříve říkalo, lidových mas bezprostředně po listopadu 89. No, nedá se nic dělat, komouši padly,
Takže přijdou noví pánové, asi budou z Ameriky. Když budou z Ameriky, tak musíme si prostě dávat bacha, aby nám něco dali. A když tam něco dají, no tak bylo dobrý. Když tam nic nedají, no tak nevíme, uvidíme. Ale to je ještě Evropská unie nějaká, jo. Tak Brusel, no tak ten Amerika nám může něco dát, Brusel nám něco může dát, no a my něco budeme pro ně dělat. Fakt, tady to vypadá, že to karikuju, vůbec ne, ale vůbec ne. Protože toto je vyjádření mentality, která je hluboce zahnízděna v naší společnosti, a to je mentalita služebnictva. Služebnictvo nechce aktivně vlastně nic. Jo. Chce, aby ho všichni nechali na pokoji, aby mělo co nejméně práce, a když už tu práci nějak dělá nebo předstírá, aby dostalo zaplaceno. A tak se nějak stalo v průběhu těch 20 let, dejme tomu, když ta rok sem, rok tam, že českou zahraniční politiku tvořily strany, jejichž vedení z nějakého důvodu považovalo za jaksi dobré přece jenom se aspoň formálně držet těch evropských hodnot, hlásit se k ním, vstoupit do Evropské unie, vstoupit do NATO. A pan Pánek už tady říkal, že bylo to různé s elektorátem a členstvím těch stran, s vedením a tak dále. Nicméně ta celková linie zůstávala stejná. A nikdy se nestalo, i přes výstřelky dlouhodobého prezidenta Klause, nikdy se nestalo, že by v zemi se zvedla nálada, že vlastně my ani nevíme, kam chceme patřit. Dnes tu náladu cítím velice silně. Zrovna jako takový dáreček k tomu čtvrtstoletí od listopadu. A spočívá to také v tom, proč je slyšet tak silně. Mimo jiné také proto, že dva subjekty ze tří, které jsou v současné vládě, teď už nevím, jestli záměrně nebo pragmaticky, ale v každém případě jdou na ruku těmto náladám v řadách svých stoupenců. Respektive u sociálních demokratů je to velmi silné, že to nechtějí. U hnutí ANO nikdo neví, co je, nikdo neví, kdo to volí. Nikdo neví, jaké mají názory, ale radši by byli sticha, aby jim dali všichni pokoj. Ale v každém případě, když slyšel Andreje Babiše, tak ten vyjadřuje přesně ten postoj malého českého člověka, hele, to se nás netýká, ať se tam nějak všechno vyřídí mezi sebou, já se starám o peníze. Takže toto je něco, co v současné době podle mě velmi silně ovlivňuje zahraniční politiku České republiky. A poslední poznámka na úvod. Teď řeknu, že uslyšíte něco, co budete považovat za řečnickou figuru, ale já to myslím vážně. Nikdy byste nevěřili, jaký chaos, jaký maglajs, jaké substance jsou v hlavách obrovské spousty našich spoluobčanů, pokud jde o to, jak vnímají dění kolem sebe v republice, natož, co se děje v zahraničí, natož, jaká je pozice České republiky v Evropské unii a na to, co vlastně je Evropská unie, co je na to. Říkám to jenom proto, že opravdu mám tu pochybnou čest to každý den číst v poště. To je směsice mýtů, kremelské propagandy, vlastní malosti, zakomplexovanosti osobní, zakomplexovanosti národní, dějinných a genetických vad a tak dále a tak dále. Je to strašné, co se děje. A já si myslím, že toto není legrace. Nevím, jak se to bude zvládat v zahraniční politice, nicméně žiji už několik měsíců a ten pocit se zostřuje každým dnem, že jsme přibližně z hlediska dějinného přelomu skoro tam, kde jsme byli v listopadu 89. Šimon Pánek. Jsme v tuhle chvíli v takovém okamžiku, už jsme v tom dějinném předělu. Vy jste v roce 89 u toho dějinného předělu tehdy byl. Jste i v roce 2014. Mě napadalo jenom Ježíš Maria, když jsem to slyšel pana Mitrofanova. Já doufám, že ne. Já doufám, že přes to, co se děje, tak značná část společnosti, alespoň její elity, budou schopny to nějakým způsobem částečně vyvážit. Ten maglajs, který se děje, je pravda, že s tím, co se děje na Ukrajině, s tím, že jsme
jako společnost si uvědomili, že život v demokracii je těžký tím, že část lidí necítí leadership ani v Evropské unii, byť on funguje trochu jinak. Když se podíváte na Angelu Merkelovou, tak když se něco stane, tak nevyskočí druhý den a nezačne říkat, pošleme tam na to, nebo sankce hned, anebo sankce vůbec. Prostě ona nedělá ta nekompetentní, leč silná a mediálně citovaná prohlášení. Ona říká, budeme přemýšlet, budeme diskutovat. A trvá to 2 měsíce, pak se rozhodne, přijmeme sankce a pak je drží. Když jsem četl její vyjádření z minulého týdne o sankcích, skvěle. Prostě česká politika rychlá, spektakulární, prázdná, figury pro média. Škoda, je to, ale já si zároveň nemyslím, byť teda to, co se děje na Ukrajině, určitě u části lidí vzbudilo sentiment po vládě pevné ruky a potom, jak to bylo všechno hezky jasné, srovnané, někdo to řídil, někdo nám řekl, co si máme myslet, jak se máme cítit, co je špatné, co je správné. To určitě proto to také rezonuje, ale já teda tak pesimistický nejsem, že jsme blízko dějinného předělu. To, že jsme ve slušným politickém marazmu, to jsme, a to se samozřejmě týká i zahraniční politiky. Na druhé straně je pravděpodobné, že až se podíváme na tuhle dobu z odstupu 30 let, tak to, co dělá Klausa Zeman, už si nikdo nebude pamatovat. A to, jaký význam a jaký odkaz tady zůstal třeba po Václavu Havlovi a potom étosu vlastně sametové revoluce, nebo já to nemám moc rád, to jsou sloví, ale konce komunismu ve střední Evropě, potom étosu, že se máme starat i o jiné, že se svobodou přichází taky spoluzodpovědnost nebo odpovědnost za jiné, tak to pravděpodobně zůstane citováno a bude se o tom vědět, řekl bych, v historii, co to znamenalo. Nakolik je Evropská unie ohrožena, na kam až si troufne Putin, jestli se pokusí vyprovokovat i NATO, a NATO asi nebude vědět, jak reagovat. Doufáme, že kdyby to bylo před rokem, nevědělo by, teď je to možná trochu jinak, ale tady na to máme daleko lepší mezinárodní experty, aby nám řekli, jestli se mentalita ve velínech na to už mění a na to je konečně zase připraveno bojovat, kdyby bylo potřeba, což dlouhou dobu připraveno nebylo. Co se Ruska týče, tak poslední poznámka, já se tím zároveň asi musím rozloučit, protože já spěchám ještě do televize a na další jednání v Praze. Plně souhlasím s tím, že Rusku je v této chvíli potřeba ukázat jednotu a sílu. A žádná jiná možnost, jak se s Putinem, který vyvolal ty strašně nebezpečné, nacionalistické, až fašizující nálady v Rusku, žádná jiná možnost, jak se s ním po dobrém domluvit, podle mě neexistuje. Jediná možnost je, že sankce pomohou části ruských občanů říct si, no, ono to vlastně není tak úplně fajn vykřikovat hurá, hurá a mít hluboko do kapsy a v podstatě přes ty ekonomické věci donutí část obyvatel přehodnotit svoji téměř absolutní podporu, kterou dneska Putin má, protože nevěřím tomu, že je možná nějaká jiná domluva po všech těch pokusech, nabídkách, partnerství, objímání se s evropskými státníci napřažených nebo podaných rukou, tak se zase vracíme zpátky do té stejné ruské, sovětské, respektive ruské zahraniční politiky, která se v zásadě nemění přes dekády. Je pořád stejná, má to blízké zahraničí, to chce nějakým způsobem kontrolovat, ať tak či onak. A ve chvíli, kdy je slabá, tak jakž tak zkousne, že ji nekontroluje, jakmile se nadechne, tak začne využívat toho, co má k dispozici, aby si to blízké zahraničí buď přímo podmanila, nebo je dostala pod výraznou politicko-ekonomicko-bezpečnostní kontrolu přes prostřednictvím tlaku na ty okolní země. Šimon Pánek odjíždí, abyste ho mohli slyšet víc. Dnes na 24 v interview ČT24 v 18.32 si ho můžete poslechnout s dalšími názory. My necháme další panelisty reagovat na ty názory, které tady představil. Začněme od Petra Koláře. Vy jste si psal poznámky velmi podrobně. No
spíš tak jenom já už taky patřím, kdo víte, k těm, co v tom 89. sice ještě byli mladí, ale těch 25 let už se podepsalo a já už si moc nepamatuju, tak si radši píšu, když mě něco zaujme. No já budu glosovat trochu to, co tady zaznělo u předřečníků. Čau. Já myslím, že to, co Šimon tady ve své vrozené skromnosti nezmiňoval nějak důrazně a neakcentoval, a souvisí to přímo s jeho prací bezprostředně, to je to, že člověk na radce, po té huse to je fakt těžké, teda musím. Na radce člověk v tísni navazovala bezprostředně, vlastně přímo na odkaz Václava Havla, a ono to tak nějak jako spolu hezky souznělo. K té filozofii prezidenta Havla tady najednou existoval konkrétní subjekt nevládní, vycházející z občanské iniciativy, který vlastně jakoby skutky potvrzoval to, že ta vize, ta myšlenka té humánnosti a solidarity a podpory lidských práv a podpory toho té základní lidské důstojnosti ve světě je nejenom v retorické rovině a že to nevnímáme skutečně pouze jako filozofické téma, jako nějakou naši morální abstraktní povinnost, ale že se tomu opravdu konkrétně věnujeme. A že se tomu věnujeme ne pouze na vládní úrovni, což tehdy ještě fungovalo docela dobře, ale že se tomu opravdu věnují občané. A občané takový ti nejautentičtější, to znamená ti mladí lidé, kteří jsou připraveni a ochotni zbalit se ze dne na den a vyrazit někam do Čečny nebo do Pakistánu, případně do afrických zemí či někam do Asie, pomáhat a na místě stavět školy a organizovat tam municipální život a nemocnice a já nevím co všechno. Ale k tomu ještě, že zároveň Člověk v tísni nejenom dělá tu humanitární a rozvojovou práci, ale že se konkrétně věnuje právě projektům na podporu lidských práv. Tady to byla doba idylická, protože já pamatuju, když jsem se vrátil ze svých akademických pobytů v zahraničí a bylo to v létě 93, a najednou už nebylo Československo, byla Česká republika, na ministerstvu zahraničí prostě byla spousta volných míst, protože řada Slováků odešla na Slovensko, někteří bývalí diplomaté museli odejít z důvodu lustračních a teď jsem se tam najednou zjevil a bylo mi těch 30 a oni hledali lidi, kteří mluví nějakými jazyky a najednou já jsem se rovnou ocitl v pozici ředitele odboru a začali jsme se Šimonem organizovat pomoc třeba našim krajanům v Banátu, v Rumunsku na Balkáně a všude možně. A najednou, já jsem na starosti ten nevládní sektor, a najednou jsem si říkal, to je přesně ono, to, co jsem vlastně od celou tu dobu o tom snil a psal jako akademik, tak najednou tady realizujeme to souznění toho státu a toho nevládního sektoru, kdy je jasná dělba rolí, jasná dělba práce, ale fungujeme v nádherné synergii a symbioze, tak to je, teď se nám to daří, teď je to ono. No a tehdy jsem možná začal trošku usínat na růžích, nebo na vavřínek, spíš se říká, a měl jsem pocit, že už vlastně teď spějeme pořád jenom k tomu lepšímu a lepšímu, že už to nemůže se nikdy začít vracet tak, abych začal z toho mít zase podivný, trpký, hořký pocit na patře. No a je pravda, že v poslední době se mi ten hořký pocit na to patro vtírá a je to smutné, že to je těch 25 let poté, což zase na druhou stranu při mé šťastné povaze mě to spíš inspiruje k tomu, aby jsem si říkal, tak jako teď ještě nemůžu lenivět, musím manželce pomoct hrabat dříví na chalupě, listí na chalupě, ale mezi tím musím ještě dělat i něco jiného. A proto třeba jsme teď tady a proto spolu o tom mluvíme, protože
ono opravdu není hotovo. Ono skutečně té práce je moc a já teď ještě, jestli mi pan moderátor dovolí, velmi rychle naťuknu jedno téma, které si myslím, že stojí za pozornost. To, co se stalo teď v souvislosti s tou rusko-ukrajinskou krizí, má i své pozitivní aspekty. My si najednou začínáme, alespoň teda ta část společnosti, předpokládám, že většina z vás tady v tom sále k ní patří, ta odpovědnější, začínáme uvědomovat, že opravdu hotovo není, je to nějaký takový budíček, který nás trošku probral, který najednou nás té apatie vytrhává z té letargie a začínáme se jakoby vracet v kruhu k tomu původnímu, co tady v tom roce 89-90 bylo jako tím jasným směrem, plánem, tak teď ho potřebujeme oživit, obnovit. A já osobně při své práci se zabývám strategií, nejenom biznisovou, ale teda v tomto případě i nějakou geopolitickou. A já tady vidím jako obrovskou příležitost, to, co se tomu Obamovi nepovedlo tím resetem s Ruskem, tak kdybychom udělali ten reset v těch unijně amerických vztazích, kdybychom dokázali reflektovat i to pochopení toho, že bohužel to, o čem jsem mluvil dnes ráno, že v demokraciích, vy všichni jste voliči, ale nejenom vy, to stejné voličské právo, jako máte vy, mají i ti lidé, o kterých mluvil tady Saša Mitrofanov, o těch, kteří mu píšou a nechtějí teda tu odpovědnost a chtějí mít hned ty jistoty, tak ty mají stejné voličské právo jako vy, jejich hlas má stejnou váhu. A o nich je pořád taková ta mantra, že vlastně jim se musí dodat ty pracovní příležitosti, ten stát se musí postarat, musíme zajistit ten trvalý růst naší ekonomiky, musíme zajistit ta pracovní místa a tak dále. Tak v tomto případě, když bychom opravdu brali vážně, že ten evropsko-americký civilizační prostor je i prostorem ekonomickým, pokud bychom dokázali využít tu obrovskou ekonomickou sílu, která v tom prostoru je, odstranili zbytečné bariéry, které v tom prostoru doposud máme, v rámci toho jednání v tom takzvaném TTIPu, Transatlantic Trade and Investment Partnership, bychom dokázali těch skoro 900 milionů relativně koupěschopného obyvatelstva ještě více zblížit ekonomicky, tak už nás ekonomicky nikdo neporazí. A toho se najednou z této ekonomické otázky se stává otázka strategicko-bezpečnostně imperativní. Proto já v tom vidím příležitost, protože si říkám, že když už nás neprobere teď tohle, a to by mělo, a myslím, zdá se, že se to trošku děje, tak pak jsme ztraceni. Ale já ještě pořád věřím tomu, že ztraceni nejsme a že tuto příležitost chopíme za pačesy a ten euroatlantický prostor se probere. Mimochodem, to, že bude mít Evropská rada prezidenta, který je, no on není úplně Polák, on je Kašub, ale je z Polska, a že nejvyšším představitelem NATO bude náš generál Petr Pavel, mimochodem člověk, na kterého já jsem hrdý a já jsem opravdu pyšný, že máme takového generála, že máme takového představitele naší armády, který byl uznán jakožto nejen hodný té pocty, ale skutečně i osobnost nějak kvalitně připravený k tomu, aby byl nejvyšším představitelem vojenským na to. Tak to jsou prostě jisté známky naděje, to světlo v tom tunelu, které tady máme. Tak s tím zkusme nějak efektivně pracovat. A to nemyslím, to není jenom úkol diplomatů a politiků, to je úkol občanů. Děkuju. Otevřené jsou tedy dvě roviny, jak ta politická, tak ta ekonomická. Začněme biznisem. Pane Hodač. Děkuju. Já bych navázal na to, co řekl Petr Kolář. Já si myslím opravdu, že to, co se děje na Ukrajině, to, co se děje jinde na světě, ale speciálně na té Ukrajině, ta hrozba, vlastně první hrozba, kterou máme, externí hrozba, kterou zde máme po 25 letech. My jsme tady neměli žádnou externí krizi. Evropská unie 25 let neměla externí krizi. Měli jsme interní vnitřní krize, které jsme řešili, ekonomické, politické, ale neměli jsme externí. Teď máme tu externí krizi. A ta, já se na to dívám úplně přesně jako Petr, je pro nás vlastně příležitost. My se s tím musíme nějakým způsobem vyrovnat za prvé. Za druhé, je to příležitost opravdu přehodnotit transatlantické vztahy a vztahy mezi Evropou a Spojenými státy.
Z hlediska biznisu, tato smlouva, o které Petr mluvil, není alternativa, ale je to povinnost. My prostě jinou alternativu nemáme. My musíme s těmi Spojenými státy vytvořit, říká se tomu anglicky Transatlantic Marketplace. My musíme vytvořit vlastně transatlantickou unii. To, že když ji nevytvoříme, tak Spojené státy se otočí na druhou stranu, na západ, a začnou to patlat s pacifickou stranou. Spojené státy dneska vyjednávají dohodu takzvanou TPP, Transatlantic Pacific Partnership, Pacific Partnership. A pokud se nedohodneme s těmi Spojenými státy z hlediska biznesu a politicky, tak se otočí na druhou stranu a oni mají alternativu, my nemáme. Takže my se opravdu musíme jak z hlediska biznesu, tak z hlediska politiky domluvit s nima. Další věc, což je strašný, když o tom mluvíme, je, že Evropa nemá dneska společnou zahraniční politiku. Když se podíváte na to, co se děje, komu volá Obama, komu volá Putin, tak nikdy nevolá Ashtonové, nebo tomu, komu se dneska říká minister zahraničních věcí Evropské unie. Volá Merkelové, volá Hollandovi, volá Cameronovi. To se musí změnit. A já doufám a myslím si, že tato krize, která přichází z té strany Ukrajiny momentálně, že nás donutí k tomu, aby jsme vytvořili společnou zahraniční politiku, aby opravdu ten Obama a ten Putin zvedli telefon a zavolali té nové ministryni zahraniční, která je dneska z Itálie. Zazněly tady slova, že Putin může rozložit Evropu. Já si myslím, že Evropa se může rozložit jenom sama zevnitř. Zvenku ji podle mého názoru nikdo nerozloží. Vždycky, když tady byly hrozby, externí hrozby na Evropskou unii, tak Evropská unie se sjednocovala, rostla a prohlubovala se integrace. Takže já se domnívám, že větší hrozbou než ze strany Putina je třeba odchod Anglie nebo Velké Británie z Evropské unie. To by byla úplná tragédie. Nejenom pro biznis, ale vůbec pro celou Evropskou unii. Rozložení třeba odchod Katalánska ze Španělska a tak dále. Kdyby se to začalo zevnitř rozkládat, tak opravdu to bude špatné. A bude to špatné jak pro Českou republiku, tak pro celou Evropskou unii. Takže já se připojím k tomu, co říkal Petr, že je to hrozba, musíme se s tím vyjednat, ale je to taky příležitost. A poslední věc, kterou bych chtěl říct, jsou sankce. Vy jste asi slyšeli, že biznis se většinou staví proti sankcím. Já osobně si myslím, že tady není žádná alternativa. Ty sankce jsou jediná možnost, kterou máme, jak ukázat Putinovi, že to myslíme vážně. A jestli tady někteří státníci říkají, že ty sankce nás budou stát 750 pracovních míst, tak řeknu, že se musím smát. Opravdu, jestli to, že změníme náš postoj a postoj Evropské unie, a v našem případě je to ještě více vážnější, protože bychom ztratili 750 míst pracovních. To, že Sobotka přijede z Bruselu a říká, já jsem tam vyjednal sankce, které nás nebudou bolet, tak to si myslím, že nějakým způsobem nás zase dává zpátky do té čtvrté ligy. Děkuji. Pane Hodači, ještě vás poprosím o jedno doplnění, protože když byla řeč z úst Petra Koláře o té smlouvě TTIP, tedy smlouvě o partnerství mezi Evropskou unií a Spojenými státy, on hovořil nejenom o té ekonomické rovině, ale o té bezpečnostní rovině. Vnímáte to stejně, že tenhle krok by pomohl bezpečnosti Evropy, potažmo České republiky? Naprosto. Já nerozlišuju tu ekonomickou a bezpečnostní rovinu, tu rovinu, kterou společně, ty jdou ruku v ruce. Samozřejmě máme tady NATO, máme tady Evropskou unii, budeme tady mít nějaké TTIP, Transatlantic Partnership. Tyto roviny se prolínají a jdou k sobě.
ale je tady jedno nebezpečné. Pokud se nedohodneme na té ekonomické rovině, tak budeme mít problém s tou bezpečnostní rovinou taky. A dohodnout se na té ekonomické rovině, když se díváte na to, co se děje v těch vyjednáváních, které začaly loni v létě, říkalo se, že skončí letos koncem roku a podle mého názoru neskončí dřív než po dalších volbách ve Spojených státech, to znamená v roce 2017, tak si musíme dávat pozor, aby jsme ty vztahy tím, že jsme tu laťku těch vztahů, tu budoucí laťku nasadili tak vysoko, tak si musíme dávat pozor, aby když přes ní nepřeskočíme, aby jsme náhodou nedopadli dost tvrdě. Jiří Schneider, ten spíš politický pohled na celou tu situaci. Já jsem chtěl začít tím ekonomickým, ale... Tak klidně ho přihoďte. Pojďte klidně od ekonomiky. Já jsem chtěl začít soustřednými kruhy. Ivan Hudač mluvil o tom, že 80% našeho obchodu směřuje, je s Evropskou unií, ne jenom export, ale import. Náš export do těch zemí BRIC, Brazílie, Rusko, Indie, Čína, je menší než náš export do Polska. Pro nás jsou důležité sousední země Německo, Polsko, Slovensko, Rakousko plus Maďarsko. S těmito zeměmi máme za posledních vůbec v novodobé historii bezprecedentně dobré vztahy. Neexistuje tam, jsme velmi provázáni ekonomicky, na rozdíl od první republiky, kdybyste se podívali na čísla z první republiky, my jsme měli velmi, velmi omezené vztahy s našimi sousedy. Teď jsme v přirozené situaci, máme ekonomické vztahy s našimi sousedy. A naším životním zájmem je zachovat a podporovat ty instituce, ty mezinárodní organizace, které pomůžou udržet tenhle ten dobrý vztah, který máme se svými sousedy. Protože zahraniční politika většinu společnosti nezajímá. Zajímá jí to bezprostřední okolí. My také nezajímáme většinu Portugalců. Je to zcela přirozené. Zahraniční politiku táhnou tyto materiální zájmy. O hodnotách jsem mluvil, o tom, co se od nás očekává jako od společnosti. A ty jsou převážně v našem okolí a v tom, aby se vztahy s naším okolím řídily nějakými pravidly. Ale v tom je taky trošku ten problém. Tuším, někdo se zeptal, čím to byl ten obrat, a myslím, že Alexandr Mitrofanov popisoval tu mentalitu, služebnickou ji nazval, ale takovou to, že vlastně moc na ten západ nechceme. Ano, tady je mentalita... Ono to je vlastně docela náročný. Oni se tam dodržují pravidla. Je tam vyšší konkurence. Když jsme tady sami mezi sebou, tak se nějak domluvíme, ale když... No, je tam nějak moc Němců. A ono bude možná lepší zůstat toho stranou. Jo. No to je mentalita lidí, kteří se nevěří. A samozřejmě, ne všichni můžou být úspěšní, ale já jsem chtěl zdůraznit jednu věc a tady vidím deficit těch posledních 25 let. Ivan Hudač je jedním z příkladů toho. Tadle země, ne, z příkladu toho, kde jsme neuspěli. Úspěšný Čech, kterého Česká republika vždycky zaměstnala, když jí bylo nejhůř. Aby za ní tahal kaštany. Ale on reprezentuje velmi širokou skupinu lidí. Tahle země prošla několika vlnami emigrací. K emigraci se odhodlali ti odvážnější, kteří se nebojí konkurence většinou, pokud to nebyli ti, kteří utíkali vysloveně před pronásledováním. Část konkurence, kterou jsme tady měli, proč byla Československo tak úspěšné? Za první republiky. No, protože tady byla od 19. století národnostní konkurence německého a českého živlu. Mezitím se pohybovali Židé, části mluvili česky, části německy. To byla konkurence, která vydala prostě jaksi z těch lidí to nejlepší. Ty nejlepší lidi
buď to byli zabití, nebo zůstali ve světě v několika vlnách. A my jsme nedokázali přitáhnout, dokonce tady byl takový to ofrňování, no tak ty, co byli na západě, ty už mají svoji odměnu, no, ty se přece mají dobře, to my jsme tady přece jako se neměli dobře a přece si je nenecháme, nepustíme k tělu. Poláci a Maďaři, ať si o nich myslíme, co chceme, tak víc držej spolu a dokážou využít svých úspěšných lidí ve světě. My nedokážeme jaksi dát jasný signál, kromě verbálních signálů občas, že si svých úspěšných lidí, a teď nejde o to, jestli to je v biznise, všude, skutečně vážíme, nejenom, že jim závidíme. Jo. A nebo že jsme rádi, že se o těch úspěšných sportovcích píše v novinách a občas se zabalíme do té vlajky. Ale abychom jako na ně byli opravdu hrdí a řekli si, tohle jsou lidi, kteří něco dosáhli a to jsou ti lidi, kteří představují Českou republiku a ne ti, kteří se bojí a protože si nejsou jistí. Pozitivní příklad. Máme tady spoustu úspěšných drobných projektů. V nevládním sektoru viděli jsme Člověka v tísni, ale těch věcí je tady daleko víc. Máme tady spoustu firem, které se navzdory nepříznivým okolnostem vybudovali, udrželi, lidi tomu věnovali prostě spoustu času. A ty jsou podreprezentovány ve veřejném prostoru, tyhle ty příklady. Je tady systém nepoměrného zastoupení. To je přesně ono. Těch 750 pracovních míst se dostane k premiérovi a položí mu nůž na krk, že když prostě toto neřekne, takže ho politicky zničí. Jo. A tím potom je ten premiér otrokem prostě tohoto. Já to nechci podceňovat. 750 míst je prostě je hodně. Ale kolik potenciálu tady je udušeno mezi schopnými lidmi, kteří by byli schopni vytvořit 7 500 pracovních míst, kdyby jim byla dána příležitost. Takže mě trošku vyděsilo, jak Alexandr Mitrofanov začal říkat, že bude mluvit o úspěších, pak vyjmenoval krátce 2 a dalších 5 minut se věnoval líčení temné stránky, tak jsem chtěl připomenout tuto, my máme na co být hrdí, jsou Češi, na které můžeme být hrdí, akorát bychom to měli být schopni nějak dát i najevo institucionálně, to znamená, že jenom je nebudeme plácat po ramenou, jako jsem to teďka dělal já. Pane Mitrofanove, chybí v té, jak jste to nazval, mentalitě služebnictva konkurence? Konkurence může být, že jiný služebník jak se chce převzít moje místo, ale jinak si myslím, že ne. Ještě na pana Schneidera. Já jsem drsnou novinářskou praxi, Dan to bude vědět, také z drsné novinářské praxe vychován k tomu, že sice opravdu registruji pěkné řeči, možnosti a sliby, ale preferuji mluvit o tom, co je. Takže to skutečně je a to, co říkáte vy, to by mohlo být. To by bylo skvělé, kdyby to bylo. Nic proti tomu. Jenom ještě na Petra Koláře bych chtěl navázat, jak mluvil o tom, že v podstatě vytváření lepší pozice České republiky ve světě a vůbec zahraniční politika v širším slova smyslu není pouze věcí státních struktur nebo vlády, ale také společnosti. Já s tím hluboce souhlasím a tady bych viděl takový oslí můstek k tomu panelu, který byl předtím. Jiří Schneider zase na konci řekne, že opět to vidím černě. Ale dobře, nejdřív řeknu, co chci vlastně povědět. Tady se bavíme my tady u stolu, protože my to víme všichni, co tady sedíme a docela dobře, jako o hotové věci o tom, že je tady nějaká hrozba na Ukrajině a z Ruska. A já jsem zvědav, a teď nic ve zlém, protože skutečně spousta lidí vůbec ani nemá možnost dozvědět, co se tam děje. Kdo tady z obecenstva o tom ví alespoň půlku toho, co my, dejme tomu. A teď to není žádná chyba vás, co tady jste, protože skutečně, a teď navazuji na ten předchozí panel, v českých médiích se to nedozvíte.
A já nevím teď, co s tím, protože za sebe osobně se o to snažím, opět zmiňuji ten svůj Twitter, tam se snažím dávat dost široké možnosti nahlédnutí do toho, co se v Rusku a na Ukrajině děje, hlavně v Rusku. Je to věc, která je naprosto beznadějná, a to říkám také z vlastní zkušenosti, u velké části starší generace, kde stereotypy, které jsou tam uhnízděny v mozcích těch lidí, jsou naprosto neprůstřelné. To prostě nejde, s tím se nedá nic dělat. Tam mám to opravdu odzkoušené, opakovaně. Tam nezaberu ani fakta naprosta, která prostě už nelze ani popřít, tam nezabere nic, tam je to jako beton. U mladých lidí je přece jenom podle mého názoru naděje, že pokud se budou zajímat o to, co se vlastně děje, a teď jako jakým způsobem se k tomu dostanou, to je pro mě záhada. Ale stejně možná najdou nějaké cestičky, tak se dozví, že věci se mají docela nepříliš růžavě a že skutečně ta hrozba, která tam je, je hrozbou skutečnou. Nechci jít do detailů, protože to bylo asi téma na další seminář. Nicméně dokonce i prosil bych vás, mladší ročníky, které tady vidím, zkuste se o to zajímat, protože ono to není tak, že černobíle viděno je tam zlý Putin, kolem něj prostě přitakávající většina těch lidí a jinak nic, a nebo že jsou to všechno jenom idioti, a nebo že jsou naopak na druhou stranu, že jsou všechno, jsou to hodně lidé Slované a je jim ubližováno. Je to teda nesmírně, Petr Kolář to ví velmi dobře, je to nesmírně složitý konglomerát, který by mohl zůstat konglomerátem sám pro sebe, což by bylo jeho věc, mohl by se tam vařit vlastní šťávy a nám by do toho, ne že nic nebylo, ale tolik by nás to nezajímalo. Nicméně, musí nás to zajímat, protože to je bohužel země, kde se to stalo už mnohokrát a nyní je to vysoce aktuální, že tam se v některých případech až fatální problémy vnitřního vývoje, které je třeba řešit, se neřeší tím, že se hledají východiska uvnitř země a v rámci národní politiky a hledá se naopak jako takový zvláštní manévr zastírat si to, že se bude agresivně expandovat ven. A to je věc, která se přímo týká České republiky. Netýká se to České republiky tak například jako Polska nebo pobaltské zemí, ale v tom druhém sledu už jsme my. Takže opět tady vypadám jako jakýsi havran, který jenom krákorá nic jiného neříká, ale já bohužel tohleto, vzhledem k tomu, že se tím zabývám skutečně každodenně a snažím se sledovat ty události skoro online, tak to mám v sobě dost hluboko a nezlobte se na mě, prostě když už se o tom tady spolu mluvíme, tak jsem považoval za nutné toto ze sebe dostat i mezi vás. Děkuju. Doplním, že Alexandra Mitrofanova můžete na Twitteru sledovat pod jménem Alexandr Mitrofa. Tak ho najdete psáno dohromady, kde je ten jeho Twitter. Děkuji za promoda, ne? Děkuji. Mimochodem, Alexandr Mitrofanov, alespoň jak já mám zprávy, jeden z kandidátů na Twitterovou osobnosti roku České republiky 2014. Tak i vy pro něj můžete hlasovat. Reakce Petra Koláře. Vlastně, už nemůžete. Tak já k tomu několik poznámek. Víte, jako pro Českou republiku, nebo pro ten náš středoevropský prostor, vztahy s Ruskem vždycky byly velmi důležité. A nelze se dnes tvářit, že se můžeme uzavřít před tím, co se tam děje a že nás to vlastně nezajímá, protože už jsme v NATO a už jsme v Evropské unii a zaplať pánbůh tedy za to, že už teď máme ty garance naší bezpečnosti a že taky i ten náš biznis a obchod hlavně děláme s Evropou. Ono, jak vidíte, tak nás to, co se tam odehrává, dohání nás to hlavně v té veřejné debatě, reflektované tedy potom našimi politiky. A tady dochází k tomu, že skutečně jakoby některé ty základní presumpce jsou téměř zpochybňovány. To je to, jestli konflikt na Ukrajině způsobil rozpínavý putinismus jakéhosi imperiálního pojetí 19. století, anebo to je teda ten nezodpovědný západ, který se nechová rozumně a nerespektuje
legitimní sféry vlivu, ve kterých Rusko cítí svůj osobní bezpečnostní zájem. Já bych rád, abychom se zase znova zkusili vrátit tam, kde jsme vlastně začínali v tom roce 89, na co jsme navazovali a o co nám šlo. Tehdy jsme chtěli do Evropské unie a do NATO proto, protože jsme vnímali Evropskou unii a NATO jako prostor zmíněné stability, prosperity, ale také nějakých sdílených hodnot. Česko má svoji historickou zkušenost s tím, co to je appeasement, co to je, když si uděláme špatně naše bezpečnostní smlouvy bilaterální, jak to může dopadnout. Naše historie je jak učebnice. To, že se nám povedlo integrovat se do těchto dvou struktur a na to platí stále článek 5 Washingtonské dohody, že jeden za všechny, všichni za jednoho, cítili se, jeli jeden se členů napaden, jako by byli napadeni všichni, článek 4, že cítili se ohrožen, měli bychom to všichni brát vážně a řekli třeba Polsko, že se cítí ohroženo putinismem, tak by naši politici neměli říkat, no ale tak to my to vidíme jinak, jako Polsko se možná cítí, že my to tak nevidíme a my to prostě nehodláme nějak řešit. To už je projev nepochopení toho, že my jsme na to a že to je opravdu postaveno na té vzájemné solidaritě a vzájemné spojenecké odpovědnosti. No ale zpátky k tomu, o čem jsem chtěl mluvit. My jsme to vnímali skutečně, to rozšiřování Evropské unie na to jako rozšiřování prostoru stability a prosperity a šíření hodnot, na kterých naše svobodná společnost a naše demokracie stojí. A najednou se dovídáme od někoho, že vlastně se nemáme snažit těm, kteří o to stojí, to jsou teď ti Ukrajinci z Majdanu, dopřát to samé štěstí a tu samou výhodu, kterou my jsme měli. Protože oni přece patří do nějaké sféry vlivu někoho jiného. Je to fér? Představte si, že by to byl někdo řekl nám v tom roce 89 nebo 90, že o co se snažíte, vy jste prostě ve sféře vlivu nějakého Sovětského svazu a vaše přání jít do těchto struktur euroatlantických nám je vlastně šumat rád, protože my se bojíme, aby jsme nenaštvali ty soudruhy v Moskvě. To, co my jsme chtěli pro sebe, tak teď upíráme jakoby jiným, to je úplně absurdní situace. Každý stát, nemluvím o národu, protože státy se stávají z různých národů často, ale každý stát, každý, když to pojmeme v tom anglickém slova, pojetí smyslu slova lid, má právo na to rozhodnout se, kam chce patřit. Má právo rozhodnout o svém spojenectví, o svých bezpečnostních strukturách. A nemůže země, jako je naše, která má svoji bytostnou osobní zkušenost s appeasementem, se zradou, s ponecháním na pospas agresorovi, my nemůžeme přece být ti, kteří na tohleto zapomínají a kteří upírají to právo těm druhým. Proto je pro mě těch 25 let, to čtvrtstoletí, to, které teď máme, opět jakousi příležitostí vzpomenout si na to, o co nám tehdy šlo, zkusit si to vzít trošičku jako šablonu a nasadit to na tu současnou situaci, zkusit si promítnout, jestli není ten náš sobecký přístup, kdy jsme tehdy mysleli především přirozeně na sebe a něco jsme dosáhli a teď bychom to upírali těm druhým, jestli je to něco, za co bychom se neměli stydět. No, tak, abych se necyklil, já k tomu ještě, co říkal Saša Mitrofanov ohledně té situace tam na místě, že byste to měli sledovat důkladně a měli byste se snažit skutečně mít informace pravé. Taky to beru jako ten oslý můstek k tomu předchozímu panelu, protože to je skutečně do jisté míry odpovědnost těch, kdo jsou ti takzvaní opinion makersi a není to jenom o žurnalistech, je to o pedagozích, je to o těch, kteří
mají větší zájem třeba o ty mezinárodní vztahy, zahraniční politiku, aby to, co ví, šířili potom v tom svém okruhu. Je to jako lavina, je to jako snowball efekt. Prostě to šíření těch informací musí být hodně na lidech. Protože když se podíváte, kdo dneska přebírá informace, no, jaké se přebírají informace, a to nedělá, to není jenom problém české žurnalistiky, to je problém celé té západní žurnalistiky, že protože nemají vlastně tu možnost nějak jako si tam sami verifikovat, ověřit, zjistit, tak převezmou třeba informace z Russia Today nebo z Moscow Times. A protože to je psáno anglicky a protože to je dobrá angličtina, no tak oni to mají jednoduchý, oni to teda vezmou a teď nám to takhle nasadí. To je moskevská propaganda. To je kremelská propaganda, která je za, na to vynakládají obrovské peníze. Když nám potom někdo tady vtlouká do hlavy, že vlastně ty na tom Majdanu to všechno byli fašisti a všechno to byli benderovci, tak zase zkuste použít svůj vlastní rozum. Zkuste jednak využít znalostí, které máte, ale zamyslet se nad tou propagandou, nad těma argumentama, když vám říkají, to jsou benderovci, tam nějak jako postrádám tu logiku, proč by teda zrovna Poláci byli ti, kteří by tak nejvíc z toho našeho středoevropského prostoru podporovali ten Majdan. Benderovci vyvraždili několik desítek polských vesnic, to byly za druhé světové války, ještě krátce po válce, stovky, tisíce polských životů. Říká se, že možná 200 až 300 tisíc Poláků, kteří benderovci vyvraždili. A to zase ne všichni benderovci byli jedna parta, oni se dělili na minimálně dvě skupiny. Takže když někdo vám řekne, že to ten Majdan, to jsou všechno fašisti benderovského typu, zkuste si položit tuhle triviální otázku, a proč teda ty Poláci, kteří by měli s těma benderovcema mít takový osobní problém a zkušenost špatnou, proč by zrovna Poláci je tak podporovali? To je jenom jeden z příkladů toho, kdy ten zdravý rozum, podpořený nějakou elementární znalostí, vám může pomoci se zorientovat. Děkuji. Uvidíme, jestli padne právě taková otázka. Jdeme si pro tu první z publika. Povídejte, prosím. Pojďte rovnou k otázce. Dobrý den, já se hlásil vehementně, teda, když odcházel pan Pánek, protože hodně směrovali ty otázky na něj. Já teda ty otázky dám vám, ale nejdřív taková malá replika. Už jsem pojďte to říkal, prosím na tu otázku. Pojďte mezi dveřmi panu Pánkovi. Tady jsou proevropské strany. Je to Topka, odpovídá zhruba Křesťansko-demokratické unii v Německu. Je to pak především KDU ČSL, která je vlastně jakoby bavorská křesťansko-sociální strana. Nic, ale ještě k tomu Maglajzu v hlavě. Vy se divíte, že je tady Maglajz v hlavě, když vidíme, že vlastně většina lidí sleduje soukromá rádia, soukromé televize, které nedají naprosto nic. Pak lidé říkají, že nemají informace. No samozřejmě, v otatě nedostanou žádný. A teď k tomu větě, která končí otazníkem, prosím. A potom teda, dobře, já dám teda ty otázky. Souvisí to s tou solidaritou. Proč vznikla Evropská unie? Aby nebyly války tady. Dobrý ekonomický prostor a tak dál. A chtěl jsem se zeptat s tou Ukrajinou. Myslíte, že Evropa, když utíká od té solidarity a chce se štěpit dokonce, bude ochotná Ukrajinu potom podporovat, až se připojí k Evropské unii, protože to zboží, které se tam vyrábí, to je neuplatnitelné na, anebo skoro se nevyrábí, a až se bude vyrábět, nebude uplatnitelné na evropském trhu, to chodí na východ. A myslím, že tato otázka je jasná. Pane Koláře, vy jste zmínil, ano, tu šablonu jednu doplníme. Vy jste zmínil tu šablonu, dejme ji na Ukrajinu. Pokud by Ukrajina vstoupila do Evropské unie, vydržela by potom v Evropské unii, byla by tam platným členem? Zase tak, budu se snažit o maximální stručnost a snad ne na úkor teda kvality odpovědi. V Bruselu žádná velká euforie ohledně vstupu Ukrajiny do Evropské unie nepanuje. Všichni, se kterými mluvím, tak se spíš bojí, co to přinese. Na druhou stranu se to nesmí říkat příliš veřejně, protože to není úplně korektní. Já, když s nimi mluvím, tak se snažím
je infikovat tím svým, tou svojí euforií a optimismem, který někdy taky musím trošku předstírat, ale je to o tom, že je to investice. Když Američané přišli s Marshallovým plánem po válku, do válkou zničené Evropy, tak je to taky stálo strašně moc peněz. Letecký most do západního Berlína taky nebyl zadarmo, taky to něco stálo. Ale vyplatilo se to. Investice, které budou muset směřovat na Ukrajinu, budou opravdu masivní, ale my zase musíme umět ohlídat ty peníze, které tam půjdou z těch evropských zdrojů. Protože bohužel víme, že všechny předchozí ukrajinské administrativy dokázaly poměrně efektivně tu zemi rozkrádat. Proto taky byl Majdan. Ne ani tak jako kvůli Rusku, ale kvůli svým vlastním politikům, kteří, ať už to byl Kučma, nebo to byl Juščenko, Janukovič, Tymošenko, v podstatě vždycky docela efektivně to tam rozkrádali. A ty Ukrajinci už toho měli opravdu takhle plné zuby. Teď je naším úkolem, aby to, co se stalo v roce 89 tady, to znamená, že lidé, kteří najednou byli sotva plnoletí, a šli z těch náměstí rovnou do nějakých exekutivních pozic. Já nevím, kolik bylo Jiřímu Schneiderovi, když ho zvolili poprvé do federálního parlamentu. Šimon Pánek je podstatně mladší než já. Já, když jsem se stal poprvé velvyslancem, tak bylo 33 a údajně tam takhle premiér Klaus mával mým životopisem na tý vládě, říkal, 33, to je velvyslanec, to no jo, no, a prostě jako dát těmhle těm lidem prostor na té Ukrajině a podporovat je a dohlížet na to, mít tam svoje lidi, ten task force pro Ukrajinu, který vzniká v Bruselu, by měl konkrétně dohlížet na to, jak se nakládá s těmi evropskými penězi, ale to všechno samozřejmě bude stát spoustu peněz, spoustu energie, bude to frustrující, nebude to okamžitě úspěšné, ale musíme to vyhrát, protože jiná alternativa není. Pane Schneider, vy chcete doplnit ten věk? Byl jsem plnoletý už, ale byl jsem dokonce volitelný, ale já k tomu, k té Ukrajině, zaprvé není řeč o členství Ukrajiny. Mluvíme o asociaci Ukrajiny. Od asociace České republiky a vstupu, a to jsme nebyli ve stavu války v tu dobu, trvalo skoro 10 let. Takže to je jako předčasná otázka. Za druhé, to byl vždycky takový ping-pong, kdy ještě za Janukoviče Rusové říkali, tak, když Janukovič chce podepsat asociační dohodu, tak Evropo, plať ten rozdíl, o co my dáváme doposud levnější plyn, protože my ho nebudeme dávat. Tak si to teda plaťte, když si je chcete přidružit. Jo. Takhle by to nemělo znít. Takhle tu hru hrát nebudeme. Jo. Tady jde o to, jestli Ukrajina skutečně chce a bude schopná zmobilizovat tu sílu, kterou jsme viděli v tom Majdanu, v to, že se tam skutečně nějaké reformy dít budou. Protože bez toho to nejde. To nejde o to, že my chceme vzít Ukrajinu proti její vůli. Ta Ukrajina se musí proměnit, aby byla schopná do té Evropské unie vstoupit. Naším zájmem je, aby jaksi neklesaly standardy, aby se nerozmělnila Evropská unie. A máme tady celý nedodělaný úkol na Balkáně, takže všichni Ukrajinci musí vědět, že tohle to vůbec není na programu dne. Juncker teďka řekl, šéf komise, že 5 let nebude žádné další rozšíření a to máme před branami Srbsko, na kterém nám záleží, a další balkánské země. Takže prosím, berme to postupně a nazývejme ty věci pravými jmény a berme si na sebe jenom tu zodpovědnost jako Evropané a Evropská unie, která nám přísluší. Velká část odpovědnosti přísluší Ukrajincům samotným. Naší povinností je vytvořit jim k tomu předpoklady, aby nemuseli vést válku. Že se nakonec budeme všichni muset dohodnout s Ruskem, které sedí na jaderných zbraních, je nám jasné. Že by Česká republika neměla být mezi těmi, kteří budou propagovat, že se můžeme dohodnout na úkor třetího státu, to je snad tady všem jasné také. My s naší historií přece nemůžeme propagovat, že se s Ruskem holt musíme dohodnout, i kdyby to znamenalo ztrátu svobody jiné země. To přece my Češi nemůžeme udělat. Jinak můžeme odepsat svoji věrohodnost v Evropě.
Alexandr Mitrofanov. Ještě pár stručných poznámek k Ukrajině. Tady se sešlo několik faktorů v současnosti. Za prvé je to zájem, teď pánové mě možná opraví, ale řekl bych, že dnes už převažující v Evropské unii, respektive chápání toho, že Ukrajina, ať to chceme nebo nechceme, je místem, kde se rozhoduje o budoucnosti Evropské unie, mimo jiné. Nikoli Ukrajiny samotné, to také samozřejmě. Proč? Protože pan Hodačte říkal, že sice Evropa, Evropská unie se dokáže narušit a rozpadnout sama zevnitř, ale velice velké úsilí je vyvíjeno a podepřeno obrovskými penězi, aby se to ještě zatlačilo zvenčí. A součástí toho plánu, jak to rozložit, jak vlastně splnit to, co má v úmyslu a vůbec se tím netají Vladimír Putin, vrátit tady blokové uspořádání a vlastně ruskou Evropu mít až někam k Německu. Takže součástí toho je Ukrajina. A jestli Ukrajinu Evropská unie prohraje, tak prohraje pak vlastně osud. To myslím, že je dost lidem už jasné i v Bruselu. A s čím se to sešlo momentálně a proč se to vlastně může docela příznivě skloubit, je většinová, skutečně většinová vůle Ukrajinců, která byla i hmatatelně vyjádřena v posledních volbách, ať už prezidentských nebo parlamentních, a kterou jsem také zaznamenal samozřejmě čistě empiricky během krátké návštěvy a rozhovoru s těmi lidmi před dvěma měsíci, to je společná vůle odtrhnout se nikoli přímo od Ruska. To také, protože Rusko je dneska vnímáno, řekl bych, drtivou většinou Ukrajinců jako agresivní soused, který ohrožuje vůbec životoschopnost jejich vlasti. A to ohrožuje vojenskou silou. Ale také odtrhnout se, i v tom je shoda, od toho sovětského stylu života. To takzvaný Leninopad, který proběhl ve spoustě ukrajinských měst, to není jen tak. Ne, že jsem sešel se dav a stál tam Lenin 50 nebo 60, 70 let a oni ho pak svrhli. Má to svou symboliku. Tito lidé, a v tom pomáhá mimo jiné to, že spousta z nich například pracuje nebo i žije v České republice a má tu možnost, a teď se budeme všichni divit, porovnat to, co se dělo u nich s tím, co se děje u nás, jak žijeme my, a nás může vzít jako jakýsi vzor ku podivu. Takže toto je pro ně vzor, na druhé straně je agresivní, vnucující své vlastně stálé hodnoty, akorát teď se už to nejmenují sovětské, ale ruské nacionální, a hrozící, že Ukrajina se stane součástí takzvaného ruského světa, a to je násilně. Takže Ukrajince sami, teď většinově, neříkám, že se to nemůže změnit, jsou nakloněni tomu, aby s Evropou se pokusili spolupracovat. A ještě chci opravdu na závěr podtrhnout to, co už tady bylo řečeno, nejde vůbec o žádné členství Ukrajiny v Evropské unii. Děkuju. Děkuju. Koncentrovaný pohled Ivana Hodače? Jenom velice malou poznámku. Já samozřejmě souhlasím s tím, co tady bylo řečeno ohledně Ukrajiny, ohledně Balkánu. My zapomínáme na jednu věc, že je tady jedna malá zemička, která od roku 1962 má asociační dohodu s Evropskou unií, ve které klauzule, která mluví o členství. Tato země se jmenuje Turecko. Takže to rozšíření té Evropské unie, ta stabilita a ten konečný obraz, jak ta unie bude vypadat, nezáleží jenom na Ukrajině a na Rusku, ale záleží taky na druhé straně. Ty hranice, které začínají být nebezpečné, jsou taky nalevo a nejenom napravo. Takže my nesmíme zapomínat se dívat na obě dvě strany. Druhá věc, anekdota. Jak jsem vám řekl, přijeli jsme s Jirkou z Bratislavy a byl tam v úterý odpoledne náš ministr financí. Nebudu vyslovat jeho jméno, zapomněl jsem. Pište si poznámky, prý to pomáhá. Petr Kolář říkal, že to pomáhá. On některý ty
ty symboly propalujou ten papír. No, je to tak, no, je to takový divný. A ten pán tam prohlásil jednu věc, která mě fakticky zarazila. A je to v souvislosti s Ukrajinou, je to v souvislosti s V4, je to v souvislosti s naším členstvím v Evropské unii. Řekl, že tady máme vysokou nezaměstnanost a jeden z důvodů je, že tady zaměstnáváme moc Poláků, Slováků a Ukrajinců. A že by se asi vyřešila, kdyby jsme poslali pryč. Tak já, když tohle slyším, tak fakticky se mi z toho dělá zle. Ta druhá otázka, pojďte na ní, prosím. Jenom řeknu, neumíme si vážit těch schopných a i třeba slavných lidí v cizině, kteří jsou původem Češi. Například prostě ekonomové kolem profesora Švejnara, vím to teda od nositele Nobelovy ceny, Američana, nabízeli v době transformace pomoc, byla odmítnuta. Z poslední doby Tomáš Halík, Templetonova cena. U nás prakticky se o tom zmínili možná noviny druhý den a dost. Všude jinde má velký ohlas. Jeden z nejpřekládanějších lidí. Ale teď tu otázku. Jak si myslíte, protože týká se to tématu dnešního, demokracie, svoboda. Co si myslíte o implementaci našeho způsobu demokracie, to je tedy západního typu, tedy jedině západního, do arabského světa. Dříve fungující, ač diktátorské režimy, prostě umožňovaly tam žít jak křesťanům, židům, arabům, prostě v určitým souladu. Prostě bezpečně mimo Saúdskou Arábii. Dnes křesťané vražděni a třeba ze Sýrie se už jich většina vysídlila. Jestli je to vhodný způsob, jak se na to díváte? Šimona Pánka jsem se zeptal, odpověděl mi a velice si vážím právě té jeho činnosti, protože to je to naplňování té solidarity, protože solidarita to je tmel té společnosti, nejenom národní, ale myslím celosvětové a mělo by to být i té západní kultury. Děkuju. Petr Kolář, tačně z reakcí na tuto otázku, prosím. Děkuji. Já se teď nebudu asi úplně politicky korektní, a já si to můžu dovolit, já jsem OSVČ teď, tak já tady platím těžké daně každý měsíc, daň z přidané hodnoty a pak ještě, až mi přijde, mám si prý začít šetřit na tu daň z příjmu, to prý bude darda. Tak já teď, no. Ta otázka vývoz demokracie. Vývoz demokracie. Můžeš pohovořit o daňovým přiznání, jestli chceš. Vývoz demokracie je ošidná věc. My bychom měli s tím zacházet natolik opatrně, aby se to nestávalo kontraproduktivním. Pokud něco takového děláte, tak to musíte skutečně dělat velmi citlivě a uvážlivě, protože ve chvíli, kdy ta druhá strana má pocit, že ji znásilňujete, a že jí vlastně ničíte její tradiční kulturu, tak se to může skutečně otočit proti vám. A vidíte, co se potom v těchto končinách děje, kdy ten, kdo má sebe za osvoboditele, je najednou zabíjen, protože jim je vnímán jako agresor a okupant. Ono opravdu na to neexistuje jeden plošný nějaký model, nějaká univerzální odpověď. Když mluvíme o podpoře lidských práv v Rusku, v Číně, na Kubě, v režimech, které jsou totalitní, ale které to nepojímají tak nutně jako import našich liberálních hodnot, jako narušení svých hodnot a svých tradic, ale je to tam prostě nějakou věrchuškou, nějakou politickou třídou udržováno, ať je to v rámci nějaké jedné politické strany nebo prostě nějakého semknutí kolem prezidenta, kdy vytváří politické nepřátele a dělají z nich politické vězně, tak tam skutečně musíme se za ta lidská práva, za jejich
za lidskou důstojnost těch, kteří jsou postihováni, ozývat a musíme jim pomáhat. V případě arabského světa stalo se nám něco, a teď nemluvím jenom, mluvme spíše o islámu, protože on minimálně o jeho dvou formách. Irán není arabský svět, to je perský svět, ale to, co prostě je tam, ten jiný element, ten jiný prvek, to je ten islám, se kterým my jsme prostě ztratili schopnost normálně komunikovat. A pro ně je Západ a liberální demokracie tím největším nositelem zla, protože ty liberální hodnoty jakoby rozbíjí, podkopávají jejich identitu kulturní a náboženskou. Oni to takto vnímají. Pakliže to chceme změnit a chceme skutečně jednou se přestat bát toho ohrožení těch šílenců, teď mluvím o těch extremistech, kteří mají ten svůj cíl vytvoření toho světového kalifátu a rozšíření islámu, tak jako kdysi bolševik měl představu, že tou proletářskou revolucí musí zahltit celý svět a zaplavit a prostě všude proletářská revoluce musí zvítězit, tak v této podobě ten extrémní islám má představu toho světového kalifátu. Tak my musíme opravdu to dělat velmi promyšleně, musíme to dělat na všech možných úrovních, možná méně politicky a více pracovat nábožensky a kulturně, abychom postupnými krůčky dokázali, teď to možná bude znít až drsně, ale jako přesvědčit, infiltrovat něčím pozitivním ty, který nás berou jako toho ďábla. Na to neexistuje skutečně jednoduchý recept. Já se omlouvám, že jsem vám ho nenabídl, jenom varuju před tím, abychom se nepokoušeli právě ty jednoduché recepty na to nějak nasazovat. Pojďme si pro další otázku, prosím. Dobrý den, Michal Šimek. Já bych se rád zeptal, jak jste tady mluvili o těch informačních zdrojích a že my mladí lidé jich máme málo, tak jaký je ten recept? Jak si z toho obrovského množství vybrat ty, řekněme, relevantní informace, ty, které jsou platné? Jsou to zahraniční agentury, jsou to média, jsou to svědectví přímých účastníků? Jak se aspoň nějak základně orientovat pro nás, co se v tom denně nepohybujeme, jaké zdroje jsou relevantní, jaké jsou platné? Děkuji. Alexandr Mitrofanov. Děkuji za otázku. Já si myslím, že prvotně člověk musí ovládat aspoň jeden cizí jazyk. Většinou dneska je to angličtina mezi mladými lidmi. Tam existují zdroje, které se zabývají buď informováním o tom, co se děje, anebo je tam i několik zdrojů, z hlavy bohužel neřeknu, několik zdrojů k dohledání na internetu, které naopak pracují na tom, že dementují lživé informace, které vypouští opačná strana. Ale to je opět zprostředkované. Existuje rada, ale ta je těžká, protože člověk musí umět dostatečně dobře rusky nebo ukrajinsky na to, aby mohl tyto věci sledovat. A to chápu, že v současné České republice není příliš žádný artikel, že někdo umí perfektně rusky nebo aspoň dobře rusky nebo ukrajinsky. U starší generace to je ještě docela zůstává a u mladé skoro vůbec. I když já dávám hojně odkazů na ruské a ukrajinské zdroje na Twitteru, jsem překvapen, kolik lidí dokáže číst rusky a ukrajinsky. Nicméně ani to číslo není nějak ohromující. Takže to je taková menší léčka. Samozřejmě, že by bylo dobré, kdyby existoval nějaký zdroj, který by, dejme tomu, v českém jazyce tyto věci zpracovával a zabýval se právě tím, že ne, že uvádí informace na pravou míru, to také, ale informováním o tom, co se dá dohledat a jak to vlastně vypadá v těch končinách. Nicméně na toto potřebujete nejenom lidi, ale také peníze. A nevím o nikom, ať už na státní úrovni, tam už vůbec ne, tam myslím, že je velký strach něco takového udělat, aby se nepoštvali Rusy, anebo na úrovni soukromé, kdo by se tím zabýval. Pokud by se tím někdo někde zabýval v České republice, bylo by to velmi záslužné.
Petr Kolář. Já jenom k tomu technickou poznámku, ono, abychom skutečně zůstali v té objektivní rovině, zkuste využít ruské zdroje, protože ne všichni Rusové jsou Putinem vypláchnutí a ovládaní. Ale zkuste využít ty ruské zdroje, které jsou k dispozici v češtině. A doporučím vám organizaci Rusů, žijících v České republice. Jsou to potomci těch Rusů, kteří sem přišli ve 20. letech, když prezident Masaryk, jeden z mála případů, kdy se Tomáš Garrigue Masaryk dokázal domluvit s premiérem Kramářem a udělali tu ruskou akci pomoci, kterou tehdy kontrolovalo ministerstvo zahraničí řízené pozdějším prezidentem Edvardem Benešem. V jednu chvíli sem přišlo asi až 40 tisíc Rusů. Eseři, rojalisté, bílí důstojníci, prostě všechno možné. A ta ruská elita tady založila svoji svobodnou univerzitu, měli tady lingvistický kloužek, měli tady gymnázium, prostě a jejich potomci, řada z nich byla potom vyvlečena v roce 45 NKVD do Sovětského svazu, pár stovek se jich ale tady dokázalo, se jich vrátilo a dokázali tady přežít. Potomci těchto rodin tady žijí dodnes. Bystrov, Kopecky, Machonin, prostě to jsou, a mohl bych jmenovat dál. A tady tato organizace, kterou oni mají, to jsou, stále se cítí být Rusy, ale těmi, kteří jsou zároveň českými patrioty, jsou vděční této zemi za to, že tady mohli žít. Jmenuje se Ruská tradice. Tuším, že zrovna snad jejich prezident nebo předseda se jmenuje Alexej Kelin. Je to ten člověk, který se stará vždycky, když přijede profesor Zubov z Ruska, to je ten profesor ruské historie, kterého vyhodili z MGIMO za to, že se odmítl připojit k tomu davu pleskajícímu. Přirovnal Putina k Hitlerovi. Tak vždycky, když přijede profesor Zubov přednášet do Čech, tak ruská tradice se o něj stará, pan Kelin je navíc zástupcem ruské menšiny národnostní v té radě pro menšiny české vlády. A rozhodně to není ta skupinka Rusů. Mimochodem, jako oni, samozřejmě to jsou Češi už dneska, takže to není ta skupinka Rusů, která by vám dávala tu ruskou propagandu. Naopak Kelin je napadán těmi druhými Rusy, kterých je v Čechách teda taky hodně, kteří se ho snaží právě vykreslovat jako toho zaprodance Západu a toho fašistu. Nemá to vůbec jednoduché. Další zajímavým zdrojem pro vás může být Slovanská knihovna. Pan profesor, pan ředitel Babka se jmenuje, tuším. Myslím, že řídí tuto instituci už nějakou dobu a je to velmi zajímavý zdroj informací, jak z historie, tak i z té současné doby. Jo. A tak bychom mohli pokračovat, ale to když tak potom individuální konzultace nebudu zdržovat. Ještě stihneme jeden dotaz, prosím, pojďte na něj. Kateřina Regendová, dobré odpoledne. Z toho, co jste prezentovali, mi poměrně vyplývá, že všichni stojíte víceméně na stejné straně. Máte poměrně shodné názory v pohledu na Evropskou unii i na Rusko. Jak si vysvětlujete, že ta naše politická reprezentace to takhle nevidí, nebo to takhle neprezentuje, nebo takhle nejedná? Jaké zatím stojí důvody? Jsou to vnitřní politické tlaky z Ruska? Jsou to čistý pragmatismus, který je velmi krátkodobý? Nebo je to to, že odráží tu většinovou společnost, která v této době nemá o to zájem a potřebuje jenom tu současnou chvíli? Děkuji. Otázky i pro Jiřího Schneidera, prosím. Já jsem se na to vlastně snažil najít nějakou odpověď. Je tady disproporce, prostě není tady proporční reprezentace. Já si nemyslím, že takhle. Nemyslím si, že zahraniční politika má být předmětem aktuálních nálad a většinového rozhodování. Ta má být vždycky dlouhodobější. Jsem přesvědčen o tom, že by měla být formulována tak, aby ty základní věci byly, s nimi byla schopna žít i vláda, když se otočí, když se vymění vláda. Jo, to by měl být ideál. A politici by měli si vyhradit
tuhle tu doménu a říct, podívejte se, zahraniční politika je příliš vážná věc, abychom tady dělali nějaké velké změny. Tahle ta země má nějaký nastolený kurz a my souhlasíme v těch základních směrech. To tady bohužel není a to je důvod, proč i tyto záležitosti jsou předmětem krátkodobých politických úvah. Bavili jsme se o těch 750 pracovních místech. To je asi tak horizont, kam dohledne politik. Takže já si myslím, že vzhledem k tomu, že ani zahraniční politika, ani bezpečnostní politika lidi moc nezajímá. Na druhou stranu, když se něco stane, tak jsou právě tím víc náchylní jednat emocionálně. Jo. Moc lidí se nebojí teroristického útoku, ale když nedej bože k nějakému dojde, kdybyste se podívali na výzkumy veřejného mínění ve Španělsku, potom výbuchu v Madridu nebo podobně, tak to najednou vyskočí. U nás se většina lidí nebojí epidemií, ale když se objeví ptačí chřipka, tak takhle to naskočí, jak se lidi najednou začnou bát. A tak je to se vším. Čili hrozí nám jaksi velká labilita v těch názorech, protože vlastně se o to dlouhou dobu nezajímáme a pak máme tendenci podléhat emocím. Mimochodem, propaganda pracuje velmi intenzivně právě s emocemi a nikoli s fakty. A moje poznámka na málo kdo má čas dělat jaksi dlouhou rešerši, ale co možné je najít si lidi, které to baví, a postavit je do kritické debaty, racionální kritické debaty, která prostě se snaží oddělit tu emocionální vrstvu argumentace od té faktografické. To možné je. A tak jako jsme nevděční vůči svým úspěšným Čechům, tak já nevím, jestli dostatečně využíváme v návaznosti na to, co říkal Petr Kolář, ti přítomné reprezentanty světa u nás, ty menšiny. Ukrajinci jsou pro nás oknem, ty, co jsou tady, jsou pro nás oknem k porozumění toho, co se tam děje. Já neříkám, že to je reprezentativní skupina, ale jich tady hodně. Jo. Vietnamci by byla samostatná kategorie. Mám pocit, že jsme tak jako trošku spokojeni, že oni si žijí a moc nás neotravují. Myslím, že by nás to mohlo obohatit, kdybychom byli schopni najít komunikaci s těmito lidmi, kteří se z podstaty věci zajímají o dění v té své části světa. Na vaši otázku jsem tedy neodpověděl, jsem trochu elitista, ale byl bych rád, aby to nebylo elitistické rozhodování, ale spíš dlouhodobé státnické rozhodování, které by pak zamezilo tomu, že jsou tady možné takovéhle krátkodobé výkyvy. A nemyslím si, že spolu souhlasíme 100% úplně ve všem. Zjistíme to od Ivana Hodače. Odpověď na otázku, proč se české elity chovají tak, jak se chovají, pokud jde o politickou reprezentaci? Velice těžká odpověď. Nevím, já jsem si kladl tuto otázku několikrát, mockrát a nikdy jsem si na ní nedověděl opravdu odpovědět. Já si myslím, že částečně za to můžou média, protože se tady prodává daleko lehčejc, když seš proti, než když seš pro. Takže to, co je negativní, je lepší než to, co je pozitivní, speciálně, když se díváme ven. Si taky myslím, že pořád je tady nějak ten mindrák, nebo co to je, ta zkušenost, zlá zkušenost, špatná zkušenost, kterou jsme měli do roku 89 a proč, když jsme museli brát příkazy z Moskvy, proč je teď máme brát z Bruselu. A další důvod, a ten si myslím, že možná je jeden z nejdůležitějších, ono, když se vám něco nedaří, tak je lehké to hodit na někoho jiného. A jestli jste si všimli, ta všechny špatné věci, které se tady dějou, tak za to může Brusel. Všechny dobré věci, to jsem si vytvořil já. A ty politici bohužel se na to takhle dívají. A je to politický oportunismus, kterým já naprosto nesouhlasím, alibismus. A dělo se to v jiných věcích, žil jsem dlouho v Dánsku, viděl jsem to tam ze začátku, ale změnilo se to. Bude to chvíli trvat. Až se lidi uvědomí, že ta Evropská unie něco přináší, něco pozitivního, tak ty politici to pochopí taky a budou to prodávat. A doufám, že se to změní. Není to jenom TOPka, není to jenom KDU ČSL, v jiných stranách jsou také lidé, kteří
jsou pozitivní vizaví Evropské unii, ale hold to není populární. Alexandr Mitrofanov. Občas jsou odpovědi na složité otázky až přízemně primitivní. A já se o takovou odpověď pokusím, aniž se dělám nárok, že bude správná. Zahraniční politiku současnou určuje současná vláda. Pak ještě prezident toho účastní, a tam myslím, že to je každému jasné. Takže současná vláda se stává ze tří subjektů. Lidovci jsou nejmenším a také lidovci se příliš v této věci neangažují, jen kontinuálně, a to musím s pánem souhlasit, kontinuálně zdůrazňují, že oni jsou proevropští a musím říct, že postoje jejich vedení tomu skutečně nasvědčují. Pak jsou dvě strany seniorní, sociální demokracie a hnutí ANO. A sociální demokracie má v čele premiéra a předsedu Sobotku, který jako zkušený politik velmi dobře ví, že jeho politický osud visí na vlásku a kdykoliv může ta strana ten vlásek přetnout mečem a bude záležet na tom, nakolik se jeho postoje ne jako předsedy strany, ale jako předsedy vlády budou shodovat s tím, co si myslí tato většina funkcionářů členské základny a také voličů, prosím. Sobotka to ví. Sobotka dnes, aniž bych to nějak rozkrýval svoje zdroje, jsem během tady téhle konference dostal zprávu velice zasvěcenou, která opět pokolikáte už říká, že Sobotka jako takový, jako Bohuslav Sobotka, by tady seděl s náma a kdyby nebyl Bohuslav Sobotka premiér, tak tady bude s náma říkat úplně stejné věci. Ale navenek říká úplně něco jiného, protože to už se tady říkalo, že byl konfrontován s těmi lidmi, kteří drží v ruce těch 750 pracovních míst. A to není všecko. On je konfrontován také se s vlastními voliči a to jsou jeho pánové, protože jestliže voliči budou nespokojeni s tím, že je příliš proruský, pardon, příliš protiruský, já omlouvám se, a oni jsou proruští, takže on nevydrží dlouho a člověk ve 42 letech, který je dneska premiérem, aby skončil jako Michal Hašek, to se mu nechce. Takže musí se přizpůsobovat tomu, co má ve straně a co má ve svém voličstvu. Pak to tak vypadá. Pozor, ale to není věc, která je fatální. V pondělí jsem u stejného stolu, ne tady, ale v Praze, seděl na semináři, který moderoval ministr zahraničí Lubomír Zaorálek, také člen ČSSD a ministr za sociální demokracii. To je úplně jiný postoj. Také je otázka, jak dlouho tam vydrží a kde ho se střelí, protože v březnu je sjezd a tam jeho pozice je velmi vachrlatá, když to tak řeknu. Takže to je sociální demokracie a proto se takhle chová. A pak hnutí ANO, to je takové, to je sfinx, To je záhada, protože nikdo nic neví a ví se pouze, že existuje Andrej Babiš. Andrej Babiš, jak říkal tady pan Hodač nově, to bylo to jméno, které tady propalovalo papír. Takže Andrej Babiš měl říct, jak říkáte, že by vyhnal ty Slováky a Poláky a Ukrajince a úplně všechny. Takže můžeme se pak divit, že ten člověk zaujímá postoje, které zaujímá. Já teda se nedivím. No a lidovci samotní tam nic nezmůžou v téhle věci, protože jako minoritní partner vlastně mají omezené možnosti. No, komentář Petra Koláře, prosím. Jinak může chtít vyhnat Slováky, to by, kdyby pak byl primátorem Prahy a ministrem financí tady, ale... to byl Babiš, to byl Antony, já se nevím, kdo to byl. Ne? Aha. Ne, já tak se pokusím taky dát... jednoduchou, možná příliš zjednodušující odpověď, ani na vás, jestli si ji vezmete nebo ne. Možná jste si všimli, že teď nedávno bývalý prezident Klaus měl nějaké interview, ve kterém označil zesnulého prezidenta Havla za svým způsobem postkom takového jako reformního komunistu. No, reakcí na to bylo mnoho.
ale mně se líbila jedna, kde to byl takový, jako byla to taková koláž fotografická, kde seděl Václav Klaus ve svěrací kazajce a u něj stál ten pocholoušek a říká, tak co, ten Havel pořád straší. Já myslím, že to je do značné míry skutečně dáno tím, co tady prezentoval a reprezentoval prezident Havel. Jasný prozápadní, jasný liberální kurz téhle země, jednoznačně orientovaný na euroatlantické struktury, na naše členství v NATO, na naše spojenectví se Západem. A ty jeho následníci, tak to nejsou epigoni, to jsou ti, kteří se naopak potřebují na něm nějak vymezit. A oni už, on jim v podstatě na tom Západě tou svou aurou nenechal prostor. No tak hledali ten prostor někde jinde a našli ho teda víc na tom Východě. Tam je, berou víc, no je pravda, že ani jeden z těchto dvou pánů se asi nikdy nedostane do Blair Houseu. Klaus už určitě ne a dost bych se divil, kdyby prezident Spojených států pozval na státní návštěvu prezidenta Zemana, nechal ho bydlet v Blair Houseu. Takže možná ještě pořád jako mají naději, že třeba budou mít ubytování v Kremlu nebo někde jinde. No. Ne, já to nechci teď jako opravdu zesměšnout, ale je to někdy až fatálně triviální, jak to, co podporoval Havel a ten takzvaný havlismus, to pravdolářskaství, kolem toho vzniklo, jako až protichudně negativní reakci to vyvolávalo u těch jeho protivníků. A ti dva pánové prostě bohužel k něm patří. Čas na poslední dvě věty, připravené pro každého z vás. Téma třetího panelu, Česká republika v mezinárodních vztazích, současná situace, současná pozice. Co bychom si měli odnést jako to hlavní sdělení? Jiří Schneider. Já bych ještě v reakci na tu otázku o vývozu demokracie, to je samozřejmě na dlouhou debatu, já si nemyslím, že jsme se pokoušeli vyvážet demokracii, ale myslím si, že bychom neměli být přestat hrdí na to, že chtít odpovědnou vládu, která je odpovědná za to, co dělá, musí se z toho odpovídat. A mít vládu práva je lepší, než nemít jedno z toho nebo obojí. Chce-li tomu někdo říkat vývoz, já myslím, že to je něco, po čem lidé mimo Evropu touží. A sami to chtějí a často nemají sílu to prosadit. Proto si myslím, že bychom neměli dělat ostudu své historii, svému národu a být ochotní a odhodláni tyhle ty věci i v naší zahraniční politice a především u nás doma hájit a třeba za ně položit i nějakou oběť a zříci se třeba i nějakých pracovních míst. To jsou věci, které se od nás čekají a my bychom v tom neměli zklamat sami sebe. Bývalý první náměstek ministra zahraničních věcí, velvyslanec v Izraeli, Jiří Schneider. Ivan Hodač. Mockrát jednu malou poznámku k té implantaci demokracie v Bruselu, kde žiju, je nejčastější jméno novorozeněte dneska Mohamed. Takže se musíme na to dívat ze dvou stran a musíte se taky uvědomit. Několik věcí. Za prvé bychom se měli uvědomit, že tady nemáme alternativu k Evropské unii a nemáme alternativu k transatlantickým vztahům. A musíme se na to dívat pozitivně. Musíme tam hledat pozitivní aspekty, ale nesmíme se bát kritiky. Já neříkám, že všechno, co jde z Bruselu, je pozitivní. Není, samozřejmě není. Ale ta kritika musí být konstruktivní a budou nás brát vážně. To je opravdu strašně důležité. Musíme se dívat na to, co nám ta Evropská unie dává a co my dáváme jí. A myslím si, že tam média by měly hrát daleko větší roli a já to nikde neslyším. Takže to je další věc. A pro mladé lidi bych vám chtěl poradit, abyste využívali studijní programy jako Erasmus, abyste sledovali vývoj v zahraničí, abyste jezdili ven, abyste se učili jazyky.
abyste měli prostě větší rozhled než z Budějovic do Tábora. Já jsem tady asi z tohohle panoule daleko nejstarší, studoval jsem v Táboře a do těch Budějovic jsem dohlíd, ale dál už ne. A bylo to dost nepříjemné. A vy máte možnost dohlídnout dál. Ale opravdu jsem velice rád a uvědomte si, že ta vlajka, která visí za mnou, vedle naší vlajky, není ruská vlajka, ale vlajka Evropské unie, že tam patříme, že není alternativa, ale že si nesmíme zase říkat, že jelikož tam jsme, tak jsme za vodou. Nejsme. Podle Financial Times jako šéf Asociace evropského automobilového průmyslu jeden z nejvlivnějších mužů Bruselu Ivan Hodač. Díky vám, že jste byl částí tohoto panelu, že jste přidal svoje názory. Jaká přidá poslední slova v tomto panelu Petr Kolář? Já vlastně už jenom shrnu, co jsem tady říkal. Dokázali jsme něco před 25 lety téměř nemožného. Je to zázrak, je to úžasný úspěch, ale není to konec. Je před náma ještě docela dlouhá cesta. Jednak, abychom udrželi to, čeho jsme dosáhli a ubránili to, ale zároveň, abychom to rozvinuli. A příležitosti tady jsou, mluvil jsem o nich, nechci to opakovat. Když budeme vědět kudy, tak tou cestou ke svobodě dojdeme. Děkuji. Bývalý velvyslanec České republiky Petr Kolář. Tečka je vaše. Děkuji. Jedna stručná věta. To, že jsme momentálně součástí západního civilizačního okruhu a že máme demokracii, to vůbec není samozřejmost. Dáváme na to velký pozor. Alexandr Mitrofanov. Pánové, moc děkuji, že jste přidali svoje názory. Děkuji alespoň na dálku, protože ne všichni tady s námi jsou, Jan Ruml například, ale rozhodně ano, že přidali svoje názory a pohledy v těch předchozích panelech. Díky vám všem, že jste přišli se podívat na konferenci, která se týká cesty ke svobodě. Jak říkali panelisté, nikdy nekončící cesty ke svobodě. Díky moc, ať se vám dobře daří. Pokud se budete chtít připojit k budějovické výzvě, které mi řeknete ještě blíž pane Jiří Šestáku, můžete dole v přízemí. Já samozřejmě, připojte se, ale já bych chtěl poděkovat panu Stachovi za skvělý provázení dnešním dnem. Děkuju vám, vám za všechny, byli jste výborní. Díky. Děkujeme moc, mějte se hezky, příjemný den.